Aneško, Ty kouříš? víš, že to škodí zdraví, že ano? Měla by si víc vážit života. Fuj, to smrdí. Já nemůžu s tím přestat. Nedokážu to. My se ti jen snažíme pomoct. Prosím, vraťte mi to. Měla jsem poslední cigaretu před pár hodinami. Co se tu děje? Aneška u sebe měla krabičku cigaret. Chtěla si zapálit. Však to je její věc. Jí to vraťte, má psťa. Ani nápad. A Co to děláš? Víš, já jsem dobrák. Pomáhám lidem plnit jejich sny. Alespoň těm, co to bez té cigarety nezvládnou. neřekla jsi nám, že jsi začala kouřit. Děje se něco? Začala jsem kouřit už nějakou dobu zpátky, ale nechtěla jsem, aby na to někdo přišel. Pomáhá mi se to uvolnit. A proč zrovna kouření? Přišlo mi to jako nejjednodušší cesta se ze stresu dostat. Kdyby se ze stresu chtěla dostat, mám celý arzenál. Co to vyjazuješ? Nehodlám za sebou nechávat bordel. Snad je to tvůj bordel? Chceš cigo? Tak pojď. Nechceš něco silnějšího než cigarety? Ne, díky. Cigarety mi stačí. Poslyš, jak dlouho vlastně kouříš? Netuším, ale pár nějakých životů. Jsi v pohodě? V pohodě. Motá se mi hlava. Radši už se vrátím k ostatním. Měla bych se zahrát na bicí. Proč vlastně hraješ? Baví mě to. Navíc vypadá cool, když holka hraje na bicí. Proč ti vlastně záleží na tom, co si o tobě ostatní myslí, když na tom ve finále vůbec nezáleží? To ty nemůžeš pochopit. Vždycky si dostal uznání od ostatních a ani si nemusel hnout prstem. Uznání, to myslíš vážně? O to, co jsem nikdy nic takové nedostal. Představuješ si to strašně jednoduše. Já si to představuji jednoduše. To stačí. Chováte se tu jako děcka. Zkuste pochopit jeden druhého, jak byste se pak cítili na jeho místě. Máš pravdu, tohle nikam nevede. Kde je Bruno? Dívej, co mám. Má to barvičky. Kde jsi to zase čmajzl? Toto tam na lavičce. Má to barvičky. Děláš si srandu? Už zase? Tento poklad patří jenom mně. Můj děda zemřel na rakovinu. Celý život kouřil.
Moje máma je taky chronický kuřák. Ten zápach v baráku se vůbec nedá vydržet. Je to hnus. Kdo se ptal? Co pak to tu máme? Ale básnický keci. Básnický keci. Takovej základ smíchu už jsem nikdy neměl. Poezie. Asi na to kašlu. Chci s tím přestat. Netvrdím, že to zvládnu, ale můžu to aspoň zkusit. Nečekáte snad, že když končí Anežka, tak mi taky. To ani náhodou. No ale aspoň by si ji nemuseli kouřit před ksichtem. Pomůžeme ti. Bude to těžké, ale to zvládneš. To zvládnu.